Tak, takže už jsem zpátky. Jak jsem obdržel tady ten rozsudek veřejnýma prostředkama, takže jakmile jsem si to přečetl, napadlo mě několik otázek a začal jsem si tisknout některé materiály z veřejně dostupných listin. Vlastně. A dočetl jsem se, 2005 byla vlastně smlouva o prodeji části vodovodu kanalizací za 46 milionů, pak byla smlouva o nájmu a provozování vodárenské infrastruktury. A když se tak do toho začítám, tak zvažuji, jestli by nebylo lepší, kdyby jsme ten verdikt soudu přijali a tu smlouvu teda považovali za neplatnou. Protože vlastně 2005 se řešily tyto smlouvy, 2006 potom byla ta valná hromada, která byla skutečně dvěma posudky prohlášená za neplatnou, nebo respektive jsou to prohlásila na základě těch dvou posudků, které řekly, že ekonomický posudek pana Už na základě jednoho posudku. Druhý spadl. Pardon, ještě. Vlastně znalecký ústav, pan Kocourek, dělal ten odhad toho prodeje a pronájmu nějakým způsobem nákladovým, ale v tomto případě měl použít způsob výnosový, protože se bral v potaz cena vody 44 korun za kubík, teď je cena vody 86 za kubík a prostě chce to delší analýzu. Já navrhuji buď na příští zastupitelstvo, nebo na to další zastupitelstvo se k tomu sednout, jenomže tam bylo 14 dní na odvolání, které teda tím pádem proběhlo, jsem pochopil, že se ta vodovody kanalizace odvolaly, takže jako opravdu by to asi vyžadovalo chvilku delší studium, ruku na srdce, nejsem schopen toto všechno pojmout za dnešek, jo, nebo za tu... Pane inženýre, já vím, že to myslíte dobře, ale my jsme spočítali, že celkově bychom přišli asi o, nebudete tomu věřit, 300 milionů korun. My jsme vlastně měli v 2002 postavenou novou čistírnu, která stála téměř půl milionu korun. Ne, ta stála 400 milionů, přesně 402. Uh-huh. A zadlužili jsme se na ní tak, že jsme byli podle tehdejších zákonů povinni na sebe vyhlášit cit konkurs. Uh-huh. A přestat existovat, že? Tak se to asi dá říct. Na poslední chvíli nás zachránilo město, které do nás v té době dalo asi 56 milionů, jak do stavby čistírny, tak finančním vkladem na navýšení základního kapitálu, že? To bylo asi těch 56 milionů korun celkem po troškách, takže jsme z toho vypadli. Ale nebyli jsme, ale před náma byl další úkol v návaznosti na čistírnu to vodu tam dovést. Protože dobře víte, kde se hodně staví, jsou doma Myslice, Krasice, nová nemocnice tenkrát přišla a všecko. To bylo za 390 milionů korun, jak se nakonec ukázalo. A my jsme prakticky byli bez peněz. My jsme byli schopni ročně z těch peněz, co jsme měli, na tyto účely dát tak do 35 milionů. Kromě toho byla velice poničená infrastruktura, hlavně na sídlištích, kde se doslova, ale to není jenom problém nás, to je problém více vodáren, rozsypaly vodovodní řady, které byly z nějaké špatné, snad údajně polské litiny, nechci Poláky obviňovat, že? A tak první odhad byl v době, kdy jsme byli bez koruny, že bude potřeba tak 800 milionů. Já se mluvám, teď ještě, že třeba se táží pana Hanáka, pana inženýra Hanáka. Ono správně bych se radši chtěl zeptat pana Faltinka, kterého jsem se chtěl zeptat už předminule nebyl, že vlastně je jak ve vodovodech kanalizacích, tak v moravské, vodárenské, takže zastupuje oba dva subjekty, takže ten do toho vidí víc, jakým způsobem se třeba on připletl do té moravské, vodárenské, jestli tam byl nominován, nebo... Jo, zase se bohužel ptám na špatném hrobě, protože zde pan Faltinek zase už odešel. Pan Faltinek se mě nesvěřuje. Já chápu. Pana Faltinka jsem se na to dneska dopoledne ptala, do Moravské vodárenské ho nominovalo město, pan Faltinek bude rezignovat z Moravské vodárenské a budeme tam asi nominovat někoho jiného. Zatím to nemá písemně. Do Moravské vodárenské nebo do VAKu? Moravské vodárenské. Do Moravské vodárenské, děkuju. Děkuji celkově. Pan inženýr Filouš, prosím. Dobrý den, pane předsedo představenstva, tu jsem. Tu. Dobře. Já vám budu pokládat několik otázek, jestli můžete stručně odpovědět. Jestli to bude možné, odpovím, ještě všecko neznám.
Jasně. Ta první je ta, vy jste potvrdil, že ten rozsudek, jak ho nazýváte vy, nemáte ještě k dispozici. Já bych vás chtěl opravit, nejedná se o rozsudek, ale o usnesení. No usnesení, dejme tomu, jsem dostal dneska poprvé do ruky, ale rozhodující je rozsudek. No, dobře. Já si myslím, že to usnesení soudu je v tomto směru správné, protože je vydáno podle zákona a soud určitě nemohl vydat v tomto směru rozsudek, pokud vydal usnesení. To je jedna věc. Ta druhá věc, vy jste predikovali to, že se odvoláte, aniž byste to rozhodnutí toho soudu znali. To mi přijde velmi zarážející, ale pokud už jste se takhle rozhodli a jednali jste na základě nějakých znalostí průběhu toho řízení, ano, tak vám kladu otázku, jestli víte, kolik oponentních či revizních znaleckých posudků bylo v té věci zpracováno soudem. No, byly zpracovány na základě požadavku soudu dva posudky, z nichž ten jeden, to už jsem se tady zmínil, byl takový, že když jsem tam byl přítomen, tak představitelé té společnosti, která ho zpracovala, ho sami stáhli. Pak byl udělaný druhý posudek, že, který jsem si teda taky přečetl, no já nevím, nevím, co bych měl říct, uvedu třeba jenom jeden detail, to zřejmě to bude tady, já jsem to opravdu nečetl. Tak nám bylo vytýkáno, že právě ty peníze, o které tady mluvím, které jsme potřebovali na opravu infrastruktury, že jsme je neefektivně použili, protože jsme za to spravili vodárenskou infrastrukturu. Tak, jak to říkám, to je nám vytýkáno a máme to teda jako mínus, protože podle představy někoho teoretického jsme to měli investovat, já nevím, do akcí nebo Bůh ví kam, ta otázka zněla na ty posudky, vy už jste teďka odběhl někam jinam. Já bych vás chtěl upozornit, že se mýlíte. Ten posudek, o kterém jeden z těch posudků, o kterém hovoříte, že byl vzat zpět, tak on vzat zpět nebyl, protože se na oba dva tyto posudky odvolává soud. Nevím, říká soud ve svém odůvodnění, že ty posudky oba dva konstatují nesprávnost znaleckého posudku pana Kocourka, toho znaleckého oceňovacího ústavu. Takže to je jedna věc. Prosím vás, takhle. Tak jak sedíte vedle mne, tak seděl představitel toho ústavu a posudek stahoval. Já, co se dá dělo, nevím. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, proč ní čas plyne jako voda, proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.